Krásný energický den. Dnes si projdeme, jak se připravit na výběr střešní fotovoltaiky, ať už pro rodinný dům nebo pro firmu. A mým hostem je doktor Pavel Hrzina z ČVUT Fakulty elektrotechniky, který je zároveň vedoucím pracovní skupiny v Solární asociaci. Pavle, když se někdo přemýšlí o tom, že si pořídí fotovoltaickou elektrárnu, je potřeba, aby si dělal nějaké domácí cvičení? Tak samozřejmě, když ta otázka zní takhle, tak potřeba to není, ale riskujete tím, že vlastně ta firma, která k vám přijde, vás natáhne, bude vůči vám jednat, jako řek, bych, s despektem a tak dále. Vždycky je dobrý mít rovnocenního partnera a vy byste se měli takovým do se domácím úkolem v podstatě na to připravit. My vám zkusíme trošku i poradit. To znamená, je to o tom, že musíte hledat informace, musíte se v podstatě dívat po internetu, musíte prostě hledat a měli byste se na to Připravit z toho důvodu, že je to velká investice. To znamená opravdu umět si to rozvehnout. Přesně, po nějakém bydlení a řekněme autě, to může být třetí největší může. investice, kterou děláte stovky tisíc korun většinou, že? Určitě je pravda, aby jsme jaksi hned na začátek nevyděsili, že to je o milionech, tak samozřejmě dneska ta domácí fotovoltaika se užitečná, která vám pomůže s tou ekonomikou domácnosti dá pořídit za pár desítek tisíc, dejme tomu za 60, za 70 tisíc jste schopný dneska pořídit systém, který vám dokáže pomoct. Ale je to tak, když chci systém s baterkama, chci systém s vyšší kvalitou, tak se budu pohybovat do půl milionu, něco odečte dotace, ale pořád prostě to bude veliká investice. Tak co je takové minimum, co by si člověk měl rozmyslet a připravit, než vlastně zavolá prvnímu možnému dodavateli? Tak samozřejmě první je, musí zvážit svoje možnosti z hlediska toho jednak finančně, to znamená rozhodnout si, jaký systém bude chtít. Nikde není řečeno, že když si teď pořídím malý fotovoltaický systém, takže za dva roky ho nemůžu rozšířit. Tohle to je u je docela dobrý, pokud tu fotovoltaiku ta firma udělá rozumně, tak se to dá rozšířit, takže určitě si rozmyslet tohle. Rozmyslet si, jestli tu fotovoltaiku vůbec potřebuju, to znamená, k čemu mi vlastně pomůže, protože jedna věc je samozřejmě, chci být zelený to je takový hezký, ale když to nepřináší peníze, tak to asi doma úplně neobhájíte. Před ženou nebo před mužem, prostě před partnerem to nedokážete obhájit. Jo. Řeknete, já chci hračku, no, tak dobrý, někdo si koupí hračku za půl milionu, proč ne, ale spíš by to mělo přinášet nějaký zisk trošičku. Takže rozmyslet si tohle, rozmyslet si, jestli tím budu chtět ohřívat vodu s tou elektrikou, jestli tu elektriku budu chtět na běh celý domácnosti. Pak jsou lidi, kteří třeba chtějí být víc odolní vůči blackoutu. No, dneska ty blackouty budou roz Šířenější. To znamená, bude jich víc, protože ta síť je trošičku méně stabilní. Nechci tím vyvolávat žádnou paniku, ale je pravda, že ta záloha je potřeba, ukázalo to teď třeba nedávný větrný počasí. A je pravda, že je příjemný, když to světlo nezhasne, jak si uprostřed, když vám nevypne. V podstatě se domácnost, mnohdy dneska chytrá domácnost, dělá ta bez elektriky nefunguje vůbec. Takže i ta záloha může být docela zajímavý bonus. A takhle ten člověk musí začít uvažovat. Hmm. Plus to může pomoci, což je třeba v našem případě, že to pomáhá teďka řídit výkyvy cen elektřiny, protože musíme nakupovat v hodinových sazbách. Tak určitě tady v okamžiku, kdy třeba i pro ty domácnosti budou daleko víc rozvinutý tyhle flexibilní tarify, tak tam se otvírá obrovský pole působení. Tam v podstatě vy máte spoustu možností a budete mít jako domácnost spoustu možností. Zase nemusíte se bát, protože na spoustu těch věcí nedošánete. Vy třeba, jo, že jste zkušený člověk i z hlediska třeba investicí, ale v okamžiku, kdy ten člověk je neskušený, tak zase budou existovat firmy, které budou nějakým způsobem s tím obchodem pomáhat. To znamená, on se v podstatě stane klientem nějaký týhle firmy, ale to vyžaduje to, aby měl to vybavení, aby měl lidově řečeno ten hardware. Ten software dodá ta firma. Já jako amatér ji budu věřit, to znamená, řeknu ano, v pořádku, prostě vy mi dodáte nějaký řízení, přinese mi to tyhle ty zisky, já si to zhodnotím, řeknu souhlasím, pohoda. Jo, takže je potřeba si uvědomit tohle, je potřeba si uvědomit, že je potřeba se připravit i na tu budoucnost. To znamená nebudovat tu fotovoltaiku e, vlastně s tím, že teď je to aktuálně tak, že ten výkup úplně ještě dobře nefunguje e, a tak dále. Nejsou na tom mnohdy připraveny třeba někde sítě. I tak se dá ta fotovoltaika pořídit a pak za e, v podstatě relativně malou investici provést změnu a začít z toho profitovat, jak se říká, naplno. Teď pojďme zpátky k tomu, co jsou ty bazální věci, dokumenty. A myšlenky, které by ten člověk měl udělat tak prvně by měl mít přehled o té své domácnosti, o tom typu té stavby, jestli je to starší rodinný domek, nový rodinný domek, jaký má třeba přirozenou akumulační schopnost, to znamená, jaký vůbec je u něj charakter topení. Co je možná ale ještě důležitější ku podivu, tak je vůbec chování toho člověka, jak je zvyklej. Protože každý jsme jiný, někdo má rád doma 23 stupňů, někdo má rád doma 18 stupňů, někomu vyhovuje teplota v každé místnosti jiná a tohle všechno se projeví na vlastně energetické náročnosti té stavby. Tam je jedno, jestli je to zateplený nebo není. Tady jde o to, aby ta energetická náročnost v podstatě nějak tak odpovídala, aby to prostě všechno pěkně padlo. Takže určitě musím zjistit, jsem zateplený, nejsem zateplený. Tohle like má šanci samozřejmě zjistit několika způsobů. Prvně objedná si odbornou firmu. A opět platí to samé, můžeme točit další video o tom, jak si vybrat firmu na energetický audit, protože i tady je potřeba se jistit, hlídat, aby vás nějaká firma, která o tom bude vědět, méně než vy po půlhodinovém studiu na internetu, tak aby vás prostě, do nenatáhla. Takže tenhle audit, vy si ho můžete udělat sám, v podstatě je takový jednoduchý a ten začíná od faktor. Všechno jsou peníze, to znamená podívat se, kolik mě stojí roční provoz domu pokusit se z toho třeba i jenom logickou úvahou si odhadnout, co která spotřeba dělá. Třeba příklad tady u nás doma, když vezmeme vytápění, je tady vytápění primárně plynový, zároveň se tady na plynu vaří a já, když bych byl dotázaný, kolik je v podstatě roční faktura za topení, tak klidně můžu vzít fakturu za plyn a můžu vlastně to vaření ignorovat, protože to vaření je malá spotřeba vůči tomu a na druhou stranu zase ten elektrokotel potřebuje, ten elektrokotel, plynový kotel potřebuje elektriku. Jo, to znamená, nemusím už počítat, ale že tam je nějaký objevový čerpadlo, který žere pár vatů. Mám to schovaný v tom, že jsem nezapočet to Takže v podstatě řeknu, faktura za rok od dodavatele je třeba 20 tisíc, tak náklady na plyn jsou 20 tisíc. A to je první krok. Druhý krok potom samozřejmě je tohle udělat ve všech energiích. To znamená i v elektrice, asi i ve vodě, ve všem. Prostě, aby se měl jako nějaký přehled o tom domečku, nebo o tom bytu, nebo prostě vlastně o té jednotce, kde, o který zrovna chci vylepšovat tou fotovoltaiku. Takže to je první krok. Druhý krok, musíme na to mít prostor. Vhodný prostor, to znamená, bohužel platí tady fyzika nebo spíš astronomie, to znamená, na severu to fungovat nebude. To se musíte přestěhovat na druhou polokouli, aby to fungovalo od jihu, od severu, takže my tady potřebujeme jich. To se říkalo o fotovoltaice strašně dlouho. Prostě jižní střechu, jak nemáš jižní střechu, končíš. No a to dneska už není pravda. Jo, dneska je to o tom, že hodně se dělají systémy východ-západ. To znamená, v podstatě cokoliv, co je střecha, která je osvícená sluníčkem někde od rána do večera, a je teď jedno, jestli je to ráno od raní hodin třeba do 11. dopoledne, nebo jestli je to potom od 11. do večera. I takovýhle systémy se dají stavět. Dokonce, a tu už se dostáváme do strašných podrobností, se dá třeba projektovat ten systém tak, že bude východ-západ. Takže tohle jsou všechny věci, které si připravíte. Takže otázka zněla na domácí úkol, na to, co si mám připravit, než vůbec vstoupím v jednání, tak jsou to tyhle v podstatě dvě věci. To, že mám plochu a to, že uh, mám jaksi udělaný jakýsi energetický přehled a vím, že to potřebuji. Hmm. Pokud je o to, elektřinu, tak je rozhodně dobrý mít prostě fakturu ročního vyučtování, že jo, říct, kolik megawatt lidí. kolik, přesně, kolik potřebuju. Asi si trochu rozmyslet, jestli v rámci té domácnosti, kolik třeba má ta domácnost členů a kolik bude mít členů. Tak to je dobrá otázka, to je dobrý point, protože samozřejmě bude se měnit ta struktura. Ta fotovoltaika je dlouhodobá... Uh, Investice? Já ah, nevím, jestli investice, jo, je to investice, přináší to peníze, je to investice z hlediska definice. Já to nejsem finančník, ale já... je to investice. Je to na 20 let. Nebo je na to 30, na 25 20 nebo let, na 40. přesně, nebo na 40. Jo, to dneska nechci říct, že ani my jako odborníci nevíme, ale máme zkušenosti, že systémy po 20 letech normálně fungují. To, co se montovalo ve 2.2, jako nějaký pilotní projekty na střechy třeba budov školních, tak to do dneška vyrábí, funguje a mnohdy dobře. Jo, takže tady z toho hlediska opravdu je to na dlouhou dobu. No a za tu dobu vyrostou vám děti, odejdou vám děti, přijdou jiný děti, vy se zestárnete, objeví se třeba, je to více generační dům, tak se objeví nová rodina. Jo, a tohle všechno je potřeba do toho započítat. Jde to, jde to ale na druhou stranu je to stejné rozhodnutí, jak třeba velikost bojlerů. Ale je třeba si vědomit, že zrovna u toho boileru víceméně spíš jde o velikost technické místnosti. Protože bohužel životnost boileru a životnost člověka se liší. A když to vezmeme, tak boiler je kolik 6 let, 7 let, než to někde začne kapat nebo to provezne. Když máte štěstí, tak 10, 12. Ale pořád je to za těch našich životů 6 až 10 boilerů, který prostě vás v tom domuje od dítěte do stařečka přežijou. Jo? Takže tam se dá modelovat. Fotovoltaika na střeše už se moc modelovat dát nebude. Maximálně se musí přidat další celek. Jako je dost problematický třeba za pět let se rozhodnout přidat jeden panel, protože, nebo tedy jeden modul správně zná jeden, tu, jeden vlastně ten e, prvek fotovoltaický, protože e, už neseženete stejnej, stejný. Nebude to hezky vypadat, a je to problematický. Není třeba takový problém přidat celou řadu. To znamená, pokud máte rezervu, máte na té na střeše možnost přidat další řadu, no tak si necháte přípravu, necháte si natáhný úsíky. Takže ano, určitě. Máte pravdu, koukejme do budoucna a klidně si to namalujte, napište si to, jak, se, jak to bylo v tom jednom filmu. První Jugoslávie, druhá sociální jistoty. Zároveň se vám může měnit to, že vy třeba více elektrifikujete tu domácnost, že ten podíl té elektřiny na, na tom energetickém hmm. balíčku té domácnosti může vzrůst. Že třeba začnete místo, abyste vařili na plynu, tak začnete na plynu vařit na elektřině. Oh, Nebo obráceně hmm. máte třeba ohřev v teplé užitkové vody, která zároveň je poměrně hodně energeticky náročná, že? Hmm. tak můžete přijít třeba od plynu k elektřině nebo od plynu k tepelnému čerpadlu. Ano. A nebo zase můžete pořídit třeba a plánujete, že se to dřív nebo později stane, že budete mít elektromobil. Ano, přesně tohle to je další věc. V podstatě není to jenom o těch lidech, je to i o, tý, o tom hardwareu té domácnosti. A je tady pravda, a to zase musíme trošičku kriticky se podívat na fotovoltaiku, protože ta fotovoltaika paradoxně mnohdy u těch domácností zvyšuje spotřebu. Nemyslím tím, že tady spotřebu ze sítě tu snižuje, ale spotřebu elektrické energie jako v úhrnu, když započítám i to, co ta fotovoltaika vyrobí. Je to daný tím, že vy najednou v podstatě si dopřáváte víc luxusu. Protože tím, že máte v letě přebytek té elektrické energie, tak najednou přemýšlíte a říkáte, no a teď v letě a stejně to buď to prodám dneska za mezký peníz, do budoucna to bude lepší, takže tam jako určitě ta rezerva má smysl. Ale na druhou stranu vy si řeknete, hele, no a dobře, tak co já s tím, tak si pořídím bazén, budu si ho ohřejvat. Proč bych si ho neohřejval, když e, dneska není problém si to naprogramovat, dát si jednoduchý řízení, který bude využívat jenom přebytky, který bych jinak vyhodil, který bych v podstatě u toho jednoduchého systému vůbec nevyužil. No jo, jenomže tím zvyšuju ten komfort, zvyšuju ten užit vlastně jakoby spotřebu té domácnosti. Takže ta fotovoltaika paradoxně mnohdy zvyšuje spotřebu. Do budoucna elektromobilita jasná. Zase bude trošku problém samozřejmě s tím, že se mnohdy nepotkáte, to znamená, budete mít auto zrovna v práci, když doma bude svítit, ale na to zase myslíme v jiných věcech a to jsou další činnosti, kterými se třeba já i zabývám v práci a to jsou věci kolem energetických komunit. Kolem toho, že prostě budu moc třeba klidně tu elektriku z té domácí fotovoltaiky, jakým si obchodním způsobem po těch drátech poslat si do té práce a tam si nabít ten na elektromobil. I tohle jednou půjde, až tady budou chytré sítě. Takže na to myslete. Prakticky zase mm -hmm. je potřeba, potom když oslovu slovu dodavatel, třeba kde je přesně adresa, aby se on třeba, třeba na Google mapy vůbec mohl podívat, že jo? jak jsou světové strany, hraniční čára, jaký jsou třeba úhly, střechy, mm -hmm. jak je stará střecha, jaké to bude s její statikou. Tak přesně tohle to jsou údaje, které po vás stejně budou chtít. To znamená, je dobré se je připravit dopředu. V podstatě souvisejí trošku s tím, o čem už jsem mluvil, o tom zamyšlení se vůbec na ty realizovatelnosti té stavby. Samozřejmě nepočítáme s tím a ty firmy taky nepočítají s tím, že přijdou do rodiny statika nebo přijdou do rodiny prostě fotovoltaika, který bude to umět a to. Ale je to o tom, že po vás něco budou chtít a vy na to budete připravený, budete lepší partner, bude se líp té firmě komunikovat. A tady je to velký pozitivum toho dnešního fotovoltaického boomu pro vás, protože ty firmy se začínají vybírat. My už máme zpátky informace, že ty firmy prostě říkají, Hele, tohle klienta já nechci. A není to žádná urážka, je to o tom, že prostě ten klient, pokud je problémový, pokud vidíte, že se s ním nedá domluvit, víceméně ani skoro neví lidově řečeno, kde bydlí, tak jako je to problematický. Na druhou stranu, pokud ten klient přijde připravený, přijde si k té firmě pro radu, pro to, jak začít, to znamená, pošle třeba fotku té domácnosti, pošle nějaký souřadnice, jak se říká dneska z Google Map nebo ze seznamu i map, dokážete v podstatě tu nemovitost poměrně dobře, ty mapy jsou aktuální ve směs, takže dokážete tu nemovitost poměrně dobře proskoumat, aniž byste ji navštívili. A to je všechno, co těm firmám pomáhá. Jo? A většinou by to mělo fungovat tak, že hledejte si takovou firmu, která je od začátku vaším partnerem. To zná někoho, kdo s váma prostě jedná na rovinu a když něco zapomenete, tak to není jako, jako vytýkací dopis, ale je to prostě přátelský jako panenovák a nemohl byste nám ještě poslat prostě tohle vyučtování a tohle. No a když máte ten domácí úkol, tak jste si tenhle mail ušetřil. Jak je to, Pavel, třeba s vlastnictvím té nemovitosti? Jo? Vy můžete bydlet v domě, který nevlastníte? Tak, tohle je taky v podstatě otázka toho, že samozřejmě pokud bydlím v nemovitosti, kterou nevlastním, to znamená, tam nějakou nájemní smlouvu, tak je několik možností. Jedna možnost je, že ta nájemní smlouva je dlouhodobá, bude platit i nebo domluvím se i na tu střechu doložím si potom, v podstatě já nemusím do 10 kW řešit licenci, takže si to vyřeším smlouvou s tím vlastně pronajímatelem, ale to je u těch dlouhodobých, což dneska jako většinou už nebejvá, spíš to bejvají takový ty smlouvy jakoby na dobu určitou nebo něco a ten, ta bytová jednotka nebo ten třeba to může být jedna partaj v nějakým větším rodinným domku, tak tam určitě bych apeloval na to, aby se takový do lidi dohodli aby se začali spolu bavit o té energetice jako celek, to znamená asi ne partizánštinu, to znamená dá se vyvěsit si panel z okna a v podstatě si to vylepšovat, to jsou takový ty mikroelektrárny, bylo tady kolem toho spousta diskuzí, ale daleko lepší je sednout si v klidu, sednout si s ostatníma nájemníkama, s majitelem. Tady je daleko lepší situace, když ten dům má jednoho majitele, protože ten jeden majitel může v podstatě poměrně jednoduše řešit problémy třeba ze společným oběrným místem, to znamená, může, můžete se dohodnout, že budete mít jenom jeden elektroměr na patě domů a budete si v podstatě rozúčtovávat elektřinu na základě podvižního měření. To energetický zákon umožňuje a v takovémhle případě totiž můžete tu fotovoltaiku připojit do toho domu už dneska celku bez problému. Bohužel v okamžiku, kdy je to nějaký svěčko, tak tam ta legislativa trošičku pokulhává. Jsou už tady nějaký pilotní projekty, ale v případě, že každý chce mít svůj elektroměr, svoje odběrné místo, tak je trošku větší problém potom rozúčtovat tu elektřinu mezi ty jednotlivý partaje, protože je to na té společné střeše. Jakoby. Takže určitě cesta je, a myslím si, že nejlepší cesta je se domluvit a říct, hele, to je dobrý projekt, a i kdyby to mělo být o tom, že ten majitel na tom ušetří a může vám pak tu elektřinu přeprodávat levnějc, což je asi hlavní přínos, na který ten majitel uslyší, protože samozřejmě on vám ji přeprodá o něco levnějc, něco na tom samozřejmě vydělá, to se dohodnete, bude tam vždycky nějaký procento, který jemu půjde navíc. Může se i stát, že vůbec u osvíceného majitele vám půjde potom dolů nájem. Jo, protože řekne, hele, tak já mám elektřinu v podstatě nechci jít zadarmo, ale nemám jí za 6 korun nebo za 5 korun jak od dodavatele, ale mám jí, když svítí sluníčko, třeba za 2-3 koruny umoření té investice. A co s tím rozdílem? No, tak jsem slušný člověk, no tak si z toho 2 koruny vemu a 2 koruny zbyly. Takže co udělám s těma dvěma korunama, nebo ty vám snížím prostě zálohy, nebo ty vám prostě snížím vaší, takže jde to. A bude to čím dál tím líp. Když půjdeme zpátky k, k té praktické, praktické přípravě, asi je dobré mít zmapováno, co jsou ty hlavní nebo největší spotřebiče té elektrické energie. A kdy je vlastně v průběhu dne, týdne nebo roku používám? Tohle je důležitý z hlediska toho, když buduju fotovoltaiku bez akumulace. To znamená, když v podstatě stavím jenom fotovoltaickou elektrárnu a nechci investovat do baterek, tak tam já totiž ideálně potřebuji tu energii spotřebovat v ten okamžik, kdy svítí. Pokud teď svítí venku sluníčko, tak já bych měl tu energii spotřebovávat. Těch spotřebičů bohužel v té domácnosti není mnoho, který tohle umějí. Občas se uvádí jako příklad třeba pračka. Jenomže u té pračky si uvědomte, že ten prací cyklus mnohdy trvá třeba tři hodiny a vy potřebujete velice dobrou predikci toho, že ty tři hodiny bude svítit. Jinak se vám třeba půlka cyklu nevyplatí a budete ji brát ze sítě a už to není úplně ono. To samé různé myčky, sporák to je vyloženě nahodilá věc, protože tam vaříme ano, v pravidelnou dobu, většinou o víkendech, obzvlášť jako v oběd a podobně, ale jinak se na to nedá moc spolehat. Takže potřebujete ideálně akumulační spotřebiče. No, a tady jednoznačným řešením a bez diskuzí dneska je teplá voda. Tam, jako v podstatě, pokud mám plochu na fotovoltaiku a ohřeju vám teplou vodu jiným způsobem, tak ten elektrický ohřev přes tu fotovoltaiku je v podstatě bez diskuzí a zaplatí se, vyplatí se poměrně jako rozumně a rychle. Dává vůbec smysl dneska uvažovat fotovoltaiku na, do té domácnosti beď, bez byť malinké baterie, protože ta vám přesně způsobí to, že když máte tu spotřebu a přijde mrak, že pořád ale jedete ze sluníčka, ze svého sluníčka hmm. a nepřikupujete ze sítě za třeba v tu chvíli jako hodně drahou elektřinu. E, tak tady e, je otázka samozřejmě toho, e, ta baterie zase nemůže být moc malá tady je jakási kritická velikost té baterie, zase dokáže vám to solidní firma spočítat. To znamená, solidní firma nepůjde po penězích, neřekne, hele, on má 200 tisíc, no tak mu tam navehneme baterku do 200 tisíc. Jako samozřejmě je to nějaký limit, ale je to o tom, že vy potřebujete baterii takovou, aby neměla zbytečný cyklování z hlediska toho, že ty cykly budou k velikosti té baterie v podstatě pro u elektromobilů třeba na to, že je z hlediska baterie daleko víc namáhaná baterka v elektromobilu elektromobilů s malým dojezdem. Protože pokud ten dojezd nějakého staršího jakoby, typu elektromobilu je třeba jenom 100 km, tak ta baterka je namáhaná v podstatě daleko větším proudem vůči kapacitě té baterie, než když to má dojezd 500 km, kdy ta baterie se vybíjí 5-6 hodin za tu jízdu, když to těch 100 km jste schopný ujet za hodinu. Jo? Takže podobně je to s tou baterkou v té domácnosti. Ta baterka, my říkáme, že by měla vydržet díl než den. To znamená, byste si měli zjistit, kolik za den spotřebujete. To si můžete udělat i sami, že si podíváte ráno na elektroměr, v druhý ráno znova, takhle to třeba 14 dní pravidelně si budete zapisovat do sešitu a pak z toho počítáte nějaký průměr. Tím zjistíte, že za den vezmu, já nevím, 50-100 kWh a jsem úplně prčicích s takovouhle domácností, protože bych na to potřeboval obrovskou baterku. Na druhou stranu, když ten odběr bude v řádu někde 5-6 kWh, 10, no tak najednou můžu začít uvažovat o tom, že ta baterka mi vydrží. A pořídím si třeba 15 kWh baterku a ta domácnost je úplně v pořádku a běžně přes sezónu ta baterka se do rána nevybije. Ono se to bohužel, když se to nespočítá, tak se to poznáš na chodu toho systému. Až z toho monitoringu, kdy najednou zjistíte, že baterka vám vydrží jenom do 4 ráno a od 4 do 6 prostě jedete ze sítě a to je špatně. Takže není to tak, že by se úplně takhle přes palec řeklo, že třeba je to dvojnásobek instalovaného výkonu. Když je tam řeknu 5 kW píku, tak mějme 10 kWh baterii, ale je to spíš ve vztahu ke spotřebě toho domu? Jednoznačně. Jednoznačně v podstatě ty výpočty přes palec vůči instalovanému výkonu dneska trošičku ztrácejí na významu, protože vy třeba proto, abyste byl sobě stačný i v těch okrajových, jak měsících, to znamená nějaký, já nevím, září, říjen, listopad, březen, duben, jo, tak potřebujete tu fotovoltaiku předimenzovat. To znamená, ideální dneska opravdu rada je tu fotovoltaiku, když bude větší, určitý předpokládání spotřeby je to vždycky lepší, protože se vám rozšiřuje to portfolio, v podstatě rozšiřuje se vám ta doba, po kterou vy můžete využívat tu fotovoltaiku. Dneska není problém na tom rodinném domě tu fotovoltaiku využívat 10 měsíců v roce, takřka ze 100% autonomí. To znamená, pokud ta fotovoltaika je velká, blíží se těm 10 kW píkům, které jsou povolený vlastně na tu bezlicenční, na tu dotační podporu a tak dále, tak takováhle fotovoltaika fungovat bude. A ta cena, ta cena není tak hrozná. V porovnání s baterkama je to levnější. A tady se dostáváme k tomu, že když má větší fotovoltaiku, tak ta baterka bude mít menší potřebu zálohovat, zvláště v těch jakoby, okrajových dnech. Já bych se taky osobně podepsal pod to, že Jestli tam těch panelů je X nebo Y, mám malý, vzhledem k tomu, že tam máte nějakou lidskou práci, stejně tam už někdo musí, mm -hmm. stejně tam musí montovat ty háky, jako, stejně si musí přivést nějakou techniku, aby to tam dostal a tak dál. Tak jestli už jich tam dá těch panelů 15 nebo 20, je v podstatě jedno, že Určitě. ten panel sám o sobě tolik nestojí. Tak já bych taky se přimlouval za to spíší předimenzovat, protože zjistíte, že v průběhu času máte možnosti, jak tu elektřinu využít, protože trochu změníte a elektrifikaci té domácnosti. Souhlas, já v tomhle to mám ten názor trošičku ještě devstnější z hlediska toho, že tvrdím, že ta fotovoltaika má vypadat hezky. A je to jeden z hlavních parametrů. To znamená, jeden z hlavních parametrů je, že na té střeše to má tvořit nějaký celek, má to tam prostě architektonicky zapadat a ne, že bude použité zase každý výčnělek té střechy a podobně, protože to nevypadá hezky. Jo, na druhou stranu, když ta střecha má velkou plochu, dejme tam velkou fotovoltaiku, když má menší plochu, dáme menší fotovoltaiku. Ale určitě bych neměl omezovat počet panelů, a dneska není důvod v podstatě reálně moc omezovat počet panelů, jakoby technicky, je to spíš ten estetický pohled, budete se na to dívat 20-30 let na ten barák, chodíte okolo něj, málo kdy ta střecha není úplně vidět, jo. takže dávat si tam nějaký vykouslý zuby, to je minulost. Tady bylo v době, kdy vlastně platila takzvaná stará zelená úsporám, kdy ten dotační program vlastně limitoval samozpotřebu domácnosti na nějakých 70%, a tam potom ten počet těch modulů vyšel z jakéhosi energetického posudku. Ještě jedna praktická věc, asi je fakt dobré si rozmyslet, kde bude nějaká krabice na stěně ve formě toho střídače respektive kde by byla případně nějaká akumulace. Tak tohle je strašně důležitý a to jsem rád, že jsme na to přišli, jakože to sem zapadlo, protože uvědomte si jednu věc, ty střídače, přestože se dneska dělají relativně tichý, dělají se v podstatě s pasivním chlazením, tak pořád můžou pískat, Občas, když je velký teplo, může naběhnout větrák a tak dále. A tohle je věc, kterou zvláště v malých domech nechcete mít úplně v blízkosti, v podstatě ložnice, nechcete to mít v blízkosti obývacího pokoje, kde se zdržujete. Takže určitě technická místnost. Kolegové z vlastně hasičského záchranného sboru, kteří dělají prevenci, kteří pomáhají v podstatě s těma normama hasičskými a dělají ty požární bezpečnostní řešení, tak vám řeknu další věc, že samozřejmě ta fotovoltaika by měla být v takovém místě, aby to bylo bezpečné. To znamená, aby to nebylo někde úplně v unikové cestě, aby to nebylo prostě někde nepřekáželo. Ideál na tohle to je technická místnost. A úplně nejlepší, když ta technická místnost je umístěná někde spíš třeba jako směrem ke sklepu, k jakoby dál od střechy, protože že zase není úplně dobrý ten střídač dávat i na půdu kvůli teplotám. Takže ideál je technická místnost relativně s konstantní teplotou, ono díky tomu ji nemusíte vytápět, protože ty strátové teplo, které tam je z, jakoby z měničů z těch dalších technických zařízení a tak dále tak je většinou dostačující a ideál nějaký sklep. Nemusí to být zase bouda někde v garáži, jako mimo barák, to zase tak nebezpečný, ty systémy nejsou. Ta požární bezpečnost té fotovoltaiky je poměrně vysoká, ona je jednoduchá, takže tam se nemá skoro co porouchat. Máte panel, svod, když to uděláte kvalitně a máte dobrou instalační firmu, tak se toho nemusíte bát. Takže určitě to místo vybrat. Jo. Jaké kabely se svádí z té střechy? Protože ono to vlastně jsou poměrně tenké průměry, že se člověk nemusí bát toho, že by tam prostě byl jako musel mít obrovské hmm. jako průchody. To je veliká výhoda proti solar termálu proti vlastně běžným vodním kolektorům, kde musíte kopat trubky, to znamená ta trubka je opravdu tlustá. Tady ta fotovoltaika v podstatě v tom minimálním případě, to zná nějakého jednoho stringu, vyžaduje dva dráty, kdy průměr nebo průřez tam je 4 až 6 mm čtverečnej. Teď to má nějakou izolaci, takže dejme tomu dva takové tenčí maličky. V podstatě je nějak ten průřez, který potřebujete, což se vejde do běžného husího krku. A určitě, když jsme u těch husí krků, doporučuji, i když tu fotovoltaiku teď hned neplánujete, tak je dobrý, ale to všichni vědí, kdo stavějí, tak projektanti by to měli vědět, kdo staví své pomocí, tak to ví taky, že je vždycky lepší si ke v ten strop a ty kritické průchody tyhle ty husí krky nám tahat dopředu, protože pak už jenom natáhnete vedení. Takže si natáhnete o jeden navíc na střechu a máte pořešenou potom do budoucna možnost zástavby fotovoltaiky. Je asi dobré znát rozměry z té střechy, že? Z měřicí nebo z výkresů mít tuhle hodnotu a zároveň vidět nějaké stínění, že jsou stromy, komíny, nějaké vikýře. Určitě, tohle to je jeden z podkladů, který zase, pokud děláte spole, jak si domácí úkol podle našeho návodu, jak se říká, zná, děláte si poctivě domácí úkol, tak určitě. Pokud si ten domácí úkol neděláte, tak rozhodně, pokud se vás na tohle firma nezeptá ne, předtím, než vám začne počítat nějakou nabídku, tak utečte, protože to jsou ty základy. To znamená, to, aby to nebylo stíněné. A bohužel se ukazuje, že spousta firm takových těch méně kvalitních na tohle občas trošičku žehá, že to nainstaluje, jakým si. Způsobem, a pak se řeší reklamace, protože to tolik nevyrábí. Tam je třeba si uvědomit, že pokud se neudělá speciální technologie, takzvaný optimizery, tak vlastně ta střecha by neměla být vůbec stíněna nějakým vikýřem nebo něčím jiným. Pokud ty optimizery tam dám, tak si můžu dovolit stínění několika modulů v určitou část dne a ten optimizer se s tím srovná. Je to trošku náklad na vrch, je to nějakých 1500 na vrch každému modulu, ale výsledkem je to, že pak to funguje i na složitých střechách. Takže určitě rozměry střechy potřebu. I vlastně proto, abych si spočítal ten výkon, pokud chcete dotaci, a i když ji nechcete, tak vlastně na stránkách vlastně Nový zelený úsporami je dokonce možný si stáhnout takový nástroj, který vám tohleto trošku spočítá a který se vás i vyzeptá v podstatě místo toho experta. I tam se můžete vlastně připravit, tam si můžete udělat ten domácí úkol pomocí Excelu, vlastně, kdy tam je formulář, který vyplníte a on vám to napíše. To bychom vlastně mohli dát odkaz pod video, že? To bychom ten... mohli, myslím, dát asi odkaz pod video jak je to s rozmyslením, nebo minimálně mít informace o tom, jaký mám hlavní jistič, 4 x 25 nebo kolik to je, nebo mám li vůbec jako třífázové rozvody, nebo jednofázové rozvody, to hraje roli, ne? No to hraje velkou roli, zvlášť tady u nás, protože v podstatě u nás je problém s tím, že na rozdíl od zbytku Evropy měříme vlastně spotřebu po jednotlivých fázích a já se můžu dostat do takových v podstatě paradoxní situace, kdy ten domek jednu na jednu stranu vyráží, a na druhou stranu spotřebovává v ten daný okamžik. Je to daný tím, že pokud nemám rovnoměrný zatížení fází, tak vlastně ta fáze, která je jakoby méně zatížená, no tak ten proud přetejká tou fází do soustavy a ty, které jsou víc zatížené, tak si zase přicucávají. No a kdyby to bylo na západ, na východ, na sever, na jich od nás, tak se to sečte na nulu, respektive na ten skutečný rozdíl, který teče přes to rozhraní. Bohužel u nás se to každý za faktuje zvlášť. A tam je ten problém, který je možná i známý z televize a z nějakých kauz, kdy vlastně těm lidem potom ta návratnost podstatně klesla toho systému. Dá se proti tomu bojovat. Potřebujete buď asymetrický střídač, to znamená, pokud jste připojení třífázově, potřebujete speciální střídač, který, kterých se pár vyrábí právě speciálně pro potřeby České republiky. Potřebujete v podstatě někoho, kdo vám to dobře navrhne. Tady v tom případě už je potřeba, aby ta firma s tím uměla pracovat. Naštěstí ty firmy díky tomu, že ta že už tady trvá poměrně dlouho a zatím se nám ji bohužel nedaří měnit, tak ty firmy na to jsou připravené. Ale připravte se na to, že pokud chcete elektrárnu většího výkonu než 3 kW nebo 3,6 kW, tak se dostáváte do problémů třífázového připojení. A pak je potřeba, pokud ta domácnost má třífázovou spotřebu, což může být nějaký tepelný čerpadlo, ať už na topení nebo na chlazení, tak je to celku v pohodě. Ale většina těch domácností nemá třífázový spotřebiče. Varná deska se sice připojuje na tři fáze, ale oni se použijou jenom dvě z toho. Tam ten třetí drát končí ve vzduchu. Jakákoliv konvice, mikrovlná trouba, pračka, boiler, jednoduchý, všechno jede na jednu fázi. Takže pak je potřeba ty fáze dobře rozdělit, zajistit současnost a tak dále. A, už tam a to, a to z definice věci v podstatě nejde. E, nejde, existují na to udělátka, existují na to různé e, vlastně zařízení typu jako waterroutru, který to dokážou rozdělit, e, dokážou tohleto vybalancovat, i když ten střídač je symetrický, ale je to zase investice navíc. Jsou to zase prostě investice navíc a i ten střídač samotný, tím, že je specifický, tak je dražší. A tohle je jedna z velkých best vlastně fotovoltaiky, ale já doufám, že se nám ji podaří do budoucna odstranit. Vypadá to, že je to na dobré cestě, že bychom se mohli snad tyhle špatné vyhlášky zbavit. A jak je to prosím ještě s dimenzováním, jak té hlavní rozvaděčové skříně, kde je ten hlavní rozvaděč, my jsme třeba ji museli předělat, protože jsme tam neměli místo na uh, HDO přijímač mm -hmm. a jak je to potom s, s těmi rozvaděči v domě, aby měli dostatek volných slotů, mm -hmm. že tam přibudou další jako prvky. To je velice dobrá otázka zase z hlediska toho, že ta odborná firma v podstatě by měla zhodnotit vůbec celou instalaci v tom domě. To znamená, že určitě dobrá firma po vás bude chtět nějaký schéma zapojení toho domu, případně při místní prohlídce si bude odvírat ten technik rozvaděče vaše, protože potřebuje zjistit jak jste správně říkal, jestli vůbec ten sloupek, který je vlastně na rozhraní mezi váma a distribucí, tak jestli vyhovuje požadavkům na připojení čtyřkvadrantového elektroměru, který u té fotovoltaiky být musí, jestli tam je možnost v podstatě připojení toho HDO a tak dále, takže ta bedna bude muset být trošku větší. Některé bedny na to jsou připravené, některé ne. Druhá věc potom je, kam vůbec se připojí vývod z té fotovoltaiky, takže pokud máte rozvaděčkový už dneska je v podstatě spanej, tak bohužel se dostáváte do situace, že bude je potřeba provést nějakou třeba částečnou rekonstrukci. Většinou se to řeší tím způsobem, že se využije nějaký, aspoň jakýsi rezervní místo a odbočí se v podstatě zvedení silovej přívod do nového rozvaděče a namontuje se vedle nový rozvaděč. Dost často v těch technických místnostech naštěstí ten přívod bejvá, nebo tam ten přívod třeba už je po starém elektrokotli, který tam byl dřív, nebo z nějaké staré třífázové zásuvky, která se dá využít. Jako těch možností je spousta. A možná, že tohle to je další důležitá věc, která by Tady dneska měla zaznít, a to je to, že každá instalace je jiná a opravdu to posouzení konečný té instalace. Jedna věc je cenový návrh, jedna věc je prostě hrubý návrh toho, ano, pane Novák, vejde se vám tam tolik, jo, pane Novotný, vám se vejde tolik, jo, to je jedna věc. Ale druhá věc je dojít na to místo a říct, ano, tady to bude stát navíc to, že vám musíme vyměnit dva jističe, přidat novou bednu, přestavit přestavět sloupek, jo, a podobně, a tam potom ty částky narůstají. Já jsem říkal, že ta fotovoltaika je levná, ale uvědomte si, že práce je drahá, elektrika je drahá z hlediska jako elektrika práce, kabely jsou drahý, takže všechno tohleto vám najednou může cenu zvýšit i třeba o nějakou desítku procent. Jo. To znamená, nemusí to být prostě zanedbatelný. I v těch 200 tisících to může být prostě, že to najednou bude 250, jo, když se budou předělávat dva rozvaděče a 20 metrů kabelů. Přesně tak, protože byť ty <coughs> firmy se snaží to zjednodušit těm zákazníkům, říkají, že jsou nějaké tři balíčky, tak realita je taková, že co kus to originál, že jo, té, té, fotovoltaiky, protože co dům, to originál. Určitě. Ta balíčková metoda není úplně špatná z toho je to umožňuje rychlej respons klientovi. To znamená, ta firma dokáže rychle odpovědět klientovi. Pokud ten klient byl připraven a připravil se i třeba podle našeho návodu, to znamená, udělal si nějakou prvotní rozvahu, tak pokud ta firma je slušná, tak už ten balíček začíná vypadat slušně, vypadá konkrétně A samozřejmě v okamžiku, kdy dostanu tenhle balíček, tak bych se na něj měl podívat, měl bych říct, hele, dobrý, tohle vypadá pěkně, není to žádná extra barevná omalovánka s nesmyslama, dává to smysly, je to tam prostě logicky vysvětlený, jako like to chápu, není to v rozporu s tím, co jsem si udělal v domácím úkolu, to znamená, nejsou tam žádný lidově nesmysly. No a oslovuju tu firmu a říkám, vážená firma XYZ, já teda, jak si vaši nabídku jsem ochotný akceptovat, mám třeba následující podmínky a tady už by měla ta firma vždycky nastoupit do individuality. Tady už by to nemělo být o tom, že budete čekat prostě dalších uh, x týdnů, než se vůbec někdo vozve. Tam by ta minimálně to vozvání se typu i uh, ty základní slušnosti, máme toho hodně, uh, opravdu to chcete a popovídat si pět minut a říct, dobře, tak tu nabídku dostanete za 14 dní, pochopte, máme toho hodně, všichni to pochopí, všichni to čteme v novinách, všichni vidíme prostě, jak ty instalace narůstají. Takže uh, z tohohle hlediska určitě uh, i ty klienti by měli mít, uh, zvlášť v této době s tou firmou, jistou trpělivost. Ale odsuď, odsuď. A ta solidní firma opravdu na toho klienta nezapomene. Jo, takže takhle nějak bych to viděl i na to druhý kolo. To znamená, pak už ta nabídka musí být individualizovaná. Pak už by měl přijet technik, už by měl přijet člověk, který se podívá na ten domeček. Zkontroluje, řekne, hele, tohle to budete muset přidat a souhlasíte s tím, my vám to jako uděláme za tuhle cenu. Nebo vám řekne, helejte se, teď půl roku nemáme čas jako montážní, ale když si připravíte tadyhle elektroměrové rozvadě, když si připravíte tohle, to vám udělá i obyčejní elektrikáři, který zas tak vytížený nejsou, protože fotovoltaiku neumějí jo, tak i tohle to je solidní jednání firmy. Jo, kdy ta firma třeba nabídne část prací, které nesouvisejí vyloženě z montáží panelů, tam, kde potřebují ty odborníky na fotovoltaiku, z montáží střídačů, ale řekne, tohle je obyčejná elektrikařina, to, nám, to vám udělá náš partner, nebo vám to udělají chlapi od nás firmy, který se tím zabývají dřív. Tak proč ne? I tohle se dá zasmluvnit, i tohle se dá řešit. A pak ta samotná montáž totiž můžete trvat den, dva, když je příprava hotová. Tam to není žádná velká stavba, je to 10 kW, je to pár panelů, je to 8, 10, 20 panelů. Většinou ta firma, dobrá firma je vybavená technikou, má lezecký tým, má v podstatě nějaký střešní plošiny, protože ty instalace jsou nedostupné. Jo, takže pak už to jde jak na devátkách. Takže opravdu ten domácí úkol a ta rovná komunikace s tou firmou je možná to jádro, který i v tomhle videu asi je nějaká níčka asi bude táhnout celým videem. Ještě k jednomu tématu, k tomu domácímu úkolu. Když mám očekávání, že chci, aby to fungovalo jako záloha, aby to v případě výpadku mi ten dům po nějakou dobu jel, tak co je dobré si u toho rozmyslet? Tak, tady se dostáváme do situace, kdy opravdu už to není úplně triviální řešení. To znamená, tady najednou se nám objevují další otázky, co vůbec má být zálohovaný. To znamená, uvědomit si, co v té domácnosti potřebuji zálohovat. Mnohdy není odpověď všechno, protože třeba zálohovat rychlovanou desku s výkonem 8 kW je už docela zajímavý problém. Zálohovat rychlovarnou konvici už jde, ale to ještě není ono, protože to jsou 2 kW. Zálohovat, dejme tomu, osvětlení bez problému. Zálohovat oběhový čerpadlo plynového kotle a vlastní plynový kotel bez problému. Jo, zálohovat lednici, rozmyslet si, jestli to chci jenom kvůli záloze lednice, mnohdy to není potřeba, protože dneska moderní lednice má testy většinou okolo 16 hodin bez elektrického proudu, bez toho, že by došlo k výraznému poklesu teploty, že by vám ten jazák vytek. Jo, když do ní nelezete. Takže tam je potřeba tohle přesně si rozmyslet a říct, ano, chci tu zálohu, protože chci mít ten komfort, že budu svítit, chci mít ten komfort, že mi budou fungovat, já nevím, domácí instalace typu chytrý instalace pojede a pojede internet, pokud samozřejmě bude dost nafty v BTSC nebo něco podobného, to zná, nespadne to na ústředně nebo někde jinde, jo, ale bude to fungovat, takže to jde, pak si musím říct, jak dlouho, takže Bčko je, jak dlouho trvá výpadek? a jak dlouho chci zálohovat. Když ten výpadek je pár minutový, jsou lidi, kteří třeba pracují doma a kteří e, mají velký pracovní stanice, můžou být různý architekti a podobně, no tak ty mají většinou UPS, tak e, proč to rovnou nerozšířit prostě na to zálohování, aby nepřišli o rozdělanou práci, protože tam už může i doma dneska vzniknout škoda tím, že mi spadne internet, tak už jako e, může vzniknout jistá škoda. Takže i tohle musím počítat a počítám. A tam se už blížím trošku počítání firm. Musím počítat náklady, které jsou jakoby ekonomicky odůvodnitelné, to znamená, to je ten pád třeba toho rozpracovaného projektu. To, co do toho dávám já jako svoji, já nevím, jak ty ekonomové tomu říkali, tuším opportunity cost, nebo tak nějak prostě to, co já chci jakoby tam mít tu příležitost v podstatě v tom, že jsem zálohovaný. No a pak samozřejmě nějaký nepohodlí, který jsem schopný sníst. Jestli je to minuta výpadku, 10 minut a pak maximální dobu jestli chci fungovat dva dny v tom ostrovu, týden, měsíc, rok, vůbec, jde to taky. Jo, ale jde to potom s penězma a třeba dlouhodobý zálohování, jenom taková perlička, furt je lepší mít uh, agregát. Uh, I když máte bateriový systém na chalupě, tak uh, se vyplácí v podstatě doplnit, koupit si k tomu malou centrálu. Protože uh, vy tu fotovoltaiku nenavrhnete tak, aby fungovala, protože byste museli mít šílený množství panelů a stejně by to nepomohlo, aby fungovala v zimě. A když v únoru bude týden vošklivo, bude inverze, bude nízká oblačnost, tak vám to nevyrobí skoro ani vat. A vy tu elektriku potřebujete. No tak tam máte ve sklepě nějakou diesel centrálu nebo malou centrálu koupenou někde z hobby marketu. A co vy uděláte? Vy ji pustíte, ale výpustíte ty 3-4 kW centrály, pustíte třeba na 5 hodin a dobijete si baterky. A ta centrála nemusí večet celou dobu, co potřebujete elektriku. Jo, a ten systém pak funguje, takže i tohle to je, a ekonomicky, ekonomicky jsem získal zálohu za 10 tisíc zhruba, jo. takže rozvažujte, rozvažujte, pokud chcete zálohovat, není to jednoduchá úloha. Pavle, to, co, je, když jsme u toho internetu, že součástí moderního života je, že máme aplikace v mobilu, aplikace v počítači, které je fajn v podstatě k tomuhle zařízení mít. Jo? Takže to je jedna věc, na kterou možná se taky u toho dodavatele ptát. Dostaneme se k tomu. Já se jenom chci, chci teďka oslým muzkem dostat k tomu, že z, můžete naopak zjistit, vy jste říkal, že zvyšujete luxus a máte vlastně větší celkovou spotřebu té elektrické energie, ale zároveň je spousta příkladů, že tím díky tomu, že máte právě data, tak zjistíte, no teď ono nám tamhle v koupelně jelo celý rok podlahový topení. A ono nám to udělalo megawatt hodinu třeba na roční hmm. spotřebě. A najednou zase naopak díky těm datům, které vidíte, tak můžete naopak vlastně optimalizovat to spotřebu a hlavně můžete optimalizovat to, že spotřebováváte tehdy, kdy svítí. Určitě tohle to je záležitost, která potom přibývá vlastně do té instalace s tou fotovoltaikou mnohdy automaticky jako vedlejší efekt, protože dneska a bohužel možná, že to je jediný pozitivum fázového měření, protože u těch střídačů asymetrických je potřeba opravdu měřit každou fázi zvlášť, je potřeba ji vyhodnocovat a do toho systému se ty data dostávají. A dneska v podstatě všichni střídačů poskytují většinou tomu zákazníkovi portál. To znamená, ta instalační firma je jakoby mezi článek, která využívá mnohdy služby výrobce těch střídačů. To znamená, že vy vlastně máte přístup k internetu, máte v tom internetu portál, v kterým vám ta instalační firma namaluje ten obrázek té elektrárny. To zná, namaluje tam většinou je tam třeba domeček, proto jaký to je systém, tam jsou ty jednotlivé toky energie a vy se na to můžete podívat z mobilu, můžete se na to podívat z počítačí, můžete si stáhnout historii, to znamená můžete se podívat zpátky a přesně to odhalí třeba tyhle ty věci, že najednou zjistíte, že v noci ten dům má nějakou prostě zbytečnou spotřebu, o který nevíte, co je a začnete pátrat a pak začnete hledat, že pak si dáte před ledničkou jakou tu chytrou zásuvku, která umí měřit energii jo a začnete prostě s tímhletím jakoby laborovat a ušetříte. Jo, takže určitě jo, ta fotovoltaika je to o tom, že tomu klientovi to přináší další bonus. Já bych tady možná ještě zmínil jednu věc, že zároveň tenhle ten monitoring, jak se tomu odborně říká, tak je vlastně velice přínosný proto, že já tím kontroluji i zdraví ty elektrárny. Protože podívat, dostat se na střechu rodinného domku není mnohdy tak jednoduchý, zvlášť pokud ten dům je vyšší. A vy nemůžete každých půl roku třeba tam dělat vizuální kontrolu. Teď každý doma nemá měřák, aby si změřil ten výkon okamžitě a tak dále. Takže jakmile mám tyhle údaje, tak já je můžu porovnat. Můžu je porovnat měsíce mezi sebou, meziročně potom po delší době. A najednou, když vidím, že ta elektrána začíná jít dolů, že se prostě loni vyrobila dvojnásobek toho, co letos, tak je něco špatně. Pokud letos byla třeba o 8, o 10 méně než loni, tak je to v pořádku, protože ten osvit letos byl menší. Zrovna za ten rok 2011 ten osvit byl zhruba o 8, 10 menší. Jo, ale to jsou maximální odchylky. Plus, minus 10 meziročně, možná 15, ale víc ne. Jakmile ta odchylka je směrem dolů a je to třeba o 20, o 30 tak máte problém. A můžete ho hledat, a samozřejmě zase jako amatér nebo jako člověk, který tomu třeba úplně nehoví, umí nějakou techniku, tak máte výhodu, že dokážete popsat tu závadu té montážní firmě, ale nedokážete si ji sám ty odstranit, byť je to jednoduchý, protože k tomu už potřebujete diagnostiku toho panelu, potřebujete nějakým způsobem to někde rozpojit, spojit a tak dále. Je to stejnosměrný proud, hořit tam oblouky, je potřeba na to určitý postupy. Takže tady asi, nevím, jestli pod videem běží takovýto varování, doma to neskoušejte, ale tady zrovna jako třeba u těch servisů je potřeba se svěřit té firmě. A protože my jsme se bavili trošku někde, nebo je tady i něco o výběru firm a tak dále, tak koukejte už u ty nabídky, jestli nabízejí servis. Jak dlouho nabízejí, za jakých podmínek. Jestli třeba je pět let servisu zdarma, nebo jestli se platí, já nevím, stovka, tisícovka, sto tisíc ročně. Prostě Kolik se jakoby bude platit za ten servis aptejte se. A to je možná velice dobrá otázka, vlastně, která by se měla připsat do toho domácího úkolu. Kolik mě bude stát servis? Je to 20 let a já nějaký servis chci. A abych se nedostal do situace, která tady dneska je, kdy třeba plynový kotel e, takový nižší řady stojí 20 tisíc a servisní prohlídka roční na něj stojí 2 tisíce, což je 10% ceny toho kotle. Jo, takže u té fotovoltaiky e, počítejte s tím, že to něco stát bude, ta revize. E, bude to asi v řádu nějaký tisíci korun, protože ten člověk se musí dojet, teď si ho dneska je hlavně ta doprava většinou na těch servisech drahá, pak je to nějaká hodina práce toho technika. A teď mám to v té ceně? mám to v té třeba pět let, dělají mi třeba dálkový dohled. Docela zajímavý jsou prostě bonusy typu toho, zvlášť pro člověka, který ho to nebaví. Jsou mezi náma lidi, kteří nesedějí každý den a nepíšou si do Excelu, prostě kolik to vydělalo a tak dále. Takže takového člověka asi zase naopak potěší to, že za nějakou třeba 100 korunů za rok mu někdo bude ten monitoring kontrolovat na dálku z té firmy a zavolá mu, pošle maila, pane Novák, vám to nevyrábí, jo? pane Novotný, vy jste měl prostě výpadek. Jo? Takže jako i tohle to je součást prostě toho a ptejte se na servis. Pavle, teďka jsme mluvili do teďka o domácnostech. A pokud jsem firma, teď nemyslím instalační firmu, ale pokud jsem organizace, která zvažuje, že by si na střechu nemovitosti, kterou buď vlastní, nebo ve kterém dlouhodobém pronájmu, snížila svůj náklad, nebo řekněme spíš zafixovala cenu hmm. skrze fotovoltaiku, tak jak moc se liší to domácí cvičení? tak tady bude strašně záležit na tom, co to je za filmu. Dneska v podstatě můžeme ty firmy rozdělit. Jsou to firmy technologické, který v podstatě tu energetiku řeší. To znamená, to je nějaká továrna, která má vlastní energocentrum, má vlastního energetika. Tam potom tím partnerem je ten energetik, který ale zase to umí z té energetického hlediska. On ví přesně každou čtvrt hodinu, kolik to vyrábí, že to je jeho úkol, že ho hlídat ty čtvrt hodiny, takzvaně to většinou ty, za ty energetiky dneska dělají ty počítače, ale dřív to byl první úkol prostě energetika. Tak pokud ta firma má energetika, je to fajn, to je ten partner ten ve spolupráci s vedením a s ekonomem, protože samozřejmě je to je o penězích, tak vyhodnotěj tu vhodnost použití té fotovoltaiky, jak si řekl bych, do té úrovně, že řeknou, hele, bylo by dobrý mít x megawattů, on si dokáže i pomocí nějakých simulačních nástrojů v počítači to dneska spočítat. Ty nástroje jsou k dispozici i pro ty firmy, spousta jich je k dispozici online, jakoby zadarmo, takže i takovýhle výpočet si udělá. Takže tam je to bez problému. Horší to je nebo ne, horší, ale jiná situace je u firm, který nemají toho energetika, který jsou třeba připojený i na straně VN, ale prostě berou to jenom jako spotřebku, to zná vědí, že si platí za trafu, třeba si i outsourcují nějakou firmu, která se jim o to stará a tam je problém. Tam je problém, protože tam samozřejmě oni stejně jako ten člověk na tom domku, který o tomu nerozumí, tak oni ta firma tomu taky nerozumí a oni potřebují někoho nějakého poradce. Tady potom je samozřejmě prostor pro to a mohli bychom točit video o výběru poradenské firmy pro jaksi velké firmy pro energetiky a tak dále. Je potřeba zase to samé, to znamená rozumně vybrat si firmu, která bude se tvářit partnersky, která bude prostě fungovat, která bude se snažit zjistit co nejvíc informací, udělat si stejný domácí úkoly, akorát, že ve většině, to znamená, nebude to o tisíci korunách a o deseti tisících, bude to o milionech a o desítkách milionů. A výsledkem bude to, že samozřejmě ve finále pravděpodobně, dneska, pokud už tam žádná fotovoltaika není, je tam vhodná střecha. Je staticky vhodná, protože tam je trošičku větší i ten statický problém, protože spousta těch hal na to není připravená. Mají ty střechy v podstatě napočítané na hraně, maximálně na sníh a už se tam nedá dát ani kilo navíc, na rozdíl od těch hodiných domků, kde to většinou na tu statiku vyjde. No a tohle všechno prostě ta firma musí začít iterovat. Takže tady asi bych těm firmám doporučil opravdu, pokud tomu nerozumím, sehnat si odborníka. Ideálně samozřejmě zase ty podnikatele mezi sebou se znají mnohdy, takže na doporučení třeba i se nebát prostě zastavit před firmou, který vidíte, že je na střeše fotovoltaika, buď zazvonit nebo si v Google nalít, kdo tam sídlí a zkusit napsat prostě, podívejte se, chceme dělat fotovoltaiku, moc se nám líbilo, jak to máte na střeše, kdo vám to dělal. Jo, tady ve většině případů tím, že to není konkurence, jo, tak je to bez problémů a naopak ten člověk většinou bývá dílnej, ten jednatel řekne, jo, hledá nám to tahle ta firma, jo, jako můžeme doporučit. A nebo do asociace zeptat se prostě doporučí se. Jo, tam je to o tom vždycky uh, sehnat někoho, kdo vám tu firmu doporučí, kdo vám prostě řekne, jo, ta firma je dobrá a ta firma už vás provede zbytkem tam už je to zbytečný, tam už jakoby dělat edukační video, dělat prostě psát o tom články je skoro zbytečný, protože je to tak individuální. Jedna firma jsou razírny, jiná jsou sklady, jiné je výrobce nějakých autodílů, jo, další má, já nevím, pod tím ustájený krávy, jo? To je, to prostě, je to tak široký, že udělat na to univerzální nástroj, ne, sežeňte odborníka a tady opravdu jde o miliony. A jsou, prosím, Pavle, k dispozici nezávislí odborníci, kteří by vám s tím domácím úkolem a s výběrem dodavatele byli schopni pomoct? Určitě jsou, jako budou takovéhle firmy. Většinou je to třeba u těch dodavatelů i té fotovoltaiky, že se specializují i na to, že vlastně pomáhají. Ale je tady jedno velké riziko pro vás, když, je to, zase, když se vrátíme k domečkům, tak u té firmy je to něco jiného. Tam zaplatit v podstatě energetický posudek a dá za něj půl milionu je normální cena. Jo. Toho domečku, když na fotovoltaiku za půl milionu, i energetický posudek za pět tisíc už jako začínám otáčet tu pěti korunu, jestli jako se mi to vyplatí. A to je ten hlavní problém. Jo, to znamená, čím poctivě splníte náš domácí úkol, čím poctivě se připravíte sám a budete nějakým způsobem připraveni, tím méně vás to v tomhle tom bude stát a firma bude jednat líp. V dnešním boomu se spíš vám bude věnovat. Ale na druhou stranu nechci říct, že neexistují firmy a po chvilce hledání najdete firmy, taky zase dá se doporučit, prostě dá se pozeptat jak si po nějakých združeních, po asociaci naší a dalších, prostě kde kdo to umí, a my jsme schopni říct, že ta firma se specializuje na malého klienta a specializuje se na, i na komunikaci s těma klientama. Jo, pak jsou to různý energetický auditoři samozřejmě, jenomže tam většinou bohužel je to spíš plnění nějakých závazků povinných jako energetický štítek budovy a tak dále, ale jsou poradenství, spíš možná i nějaký neziskovky. Jo, to znamená spíš jako i nějaký startupy, neziskovky, prostě firmy, které se tímhle tím letím chtějí zabývat. E, třeba e, si myslím, že by vůbec e, nebylo špatný, e, kdyby se tady více rozvinul a existovaly tady nějaký tzv. energetický koučové. Což by byl člověk, který by přišel na návštěvu do té domácnosti, přišel si tam popovídat jo, a víceméně pořešil ty problémy, mluvil s těma lidma cílený rozhovor a poradil jim. Jo, a řekl prostě, ano, vám to tahle firma a byl více meně nezávislej, a byl to jako i ten coaching, bylo to včetně toho, co je dneska moderní, že jo, Tamhle, e, lidi v podstatě e, se nechají v té korporátní sféře koučovat běžně v práci, aby získali větší dovednosti. Tak ale to je krásný příklad toho, že pokud v korporátu se necháte koučovat, tak chápete, že ten kouč ale stojí třeba 3000 korun na hodinu, ano. protože on ty hodiny má za den dvě. Ano. A potřebuje se z toho uživit. Když to tady mám pocit, že to hrozně naráží na to, že by jako lidi očekávali, že to ten člověk bude dělat zadarmo, nebo hmm. že si odnese pětistovku, přitom měl přes půl tady kraje za nima Cesně. a strávil s nima třeba dvě hodiny. Takže tam pokud budou lidi ochotní, že chápou, že když udělají investici za 300 tisíc korun, že tady někomu zaplatí 9 tisíc korun, No tak pak to začne fungovat. Určitě. Souhlas naprostej, Tam je to v podstatě o tom hlavně, aby za to dostali za tu, tu přidanou hodnotu a to ty lidi chápou. Protože ten coaching je k čemu? Ten je k tomu, aby mě někam zlepšil, někam posunul. A pokud pochopím, že podobně mě posune tu domácnost, a, a, a uvidím tam ty zisky. Uvidím tam to, že sice jsem si pozval člověka za, já nevím, pět tisíc prostě za poradu, takže mi ta porada přinesla úsporu v příštích 20 letech každý rok 15 tisíc. Tak jako není co řešit, je to investice. Ale to je o tom, aby takový lidi existovali, aby v podstatě byli k dispozici a klientelu si určitě najdou. Jo, takže je to strašně široký. Je to široký od toho člověka, který chce opravdu jenom ten systém, třeba nemá na to ani tolik peněz, třeba tomu ani tolik nerozumí, ten pak potřebuje solidní instalační firmu, ale musí splnit ideálně ten domácí úkol, protože jinak ta firma se s ním nebude bavit a řekne, tak si běžte za tím koučem, běžte si za tím někým, kdo se specializuje na tuhle klientelu Uh, vy nic neum, ne, já nejsi bude vošklivá, řekne, vy nic neumíte. Jo? Je to takový hodně expresivní, teď ta firma si to nemůže samozřejmě slušná dovolit. Jo? Ale bude to z toho té komunikace, i to poznáte na pozadí, že ta firma prostě se s váma nebude chtět bavit. A uh, i tam je ta rada, od takové firmy odejděte. Fu, to ještě neznamená, že ta firma není dobrá. Možná, že je to tím, že a teď budu hodně takový vošklivej i do záznamu, uh, že v podstatě vy nejste vhodný klient pro ní. Vy jste prostě klient, který chce něco jiného, a chce prostě jiný služby a poptal jste špatnou firmu. Jo? A když poptáte toho kouče, tak mu přijde, dá si s váma to kafe a najednou prostě to bude někde jinde, vy musíte se zaplatíte. A nebo mu třeba nezaplatíte. To může být případ větších firm, kdy potom vás ta firma stáhne na marži a zaplatí si toho kouče sama. Ale ta instalace od ní bude dražší. Jo? A těch 10 tisíc za toho kouče se opticky schová v těch půl milionů. A pro vás to bude myslet, že jste vyhrál a ve skutečnosti víme všichni, že slevu nechci zadarmo. Jo, takže i takhle to funguje a proč ne, je to trh, je to o tom, že ty firmy hlavně musí být poctivý, hlavně musíte prostě kontrolovat, že ta firma se vůči vám chová frárově. moc mockrát děkuji za váš čas. Vám diváci děkuji za dosledování dalšího videa. Tohle video vzniklo ve spolupráci se Solární asociací a budou následovat další díly na téma fotovoltaika. A pokud máte nějaký dotaz na téma, které nezaznělo, respektive rozvinout nějaké téma, které zaznělo, tak prosím napište nám ho v komentářích a v prvních dnech po odvysílání toho videa se budeme snažit na ty komentáře reagovat a odpovídat. Děkuji pěkně, jsem Jan Staněk, rád bych inspiroval milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii a pokud tohle není první video, které jste ode mě viděli, tak prosím pěkně podpořte mě tak, že budete odebírat tento kanál. A pokud ještě žádný kanál neodebíráte, tak začněte. Mějte krásný, energický den.